nevím, jestli to na ty kameře bude, ale doufám, že jo, vole. Nebo aspoň Demolition, že to bude mít. Pičo, normální, máme na sobě nějaký GPSky, pičo, protože to není normální toto. My se někam jedem projet. A nahned prostě, nahned, vole. Pojedeme někam dál a... Boži, tak teďka tady, vole, hledám cestu směrem domovu. Vůbec nevím, kde jsem, vole. Někde, vole, já nevím, když mezi čím, něčím, vole. Tak to tady nějak musím prolít, no. Boži, je tady taková rada pro všechny, kdo nemají značky. Pokaždý, než vyjedete z baráku, někam se projet. Vždycky si nalejte plnou nádrž. Vždycky. Já to naštěstí dodržuju, že bez plný nádrže nevjedu z baráku. A díky tomu, tak už jako byl jsem v klidu, no, že mám plnou nádrž a že těm čurákům tady nebudu vyjíždět a že to někde zaškytne a bude píči, no. Takže pokaždý, než vyjedete z baráku, natankujte plnou až po hrdlo, ať vám toho skoro přetíká. Jenom na tom, co sedí za řídítkama. To už potom záleží jenom na tom, no.